Vítám vás u 9. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a opět budeme pokračovat tam, kde jsme v minulém díle skončili. Tak jak mám zrušit tu misi? Já jsem měl schválně do té telefonní buce, tam snad bude nějaká nápověda na to. Sváně, kolik stojí dole polej, když bych se asi nekupoval. 282 tisíc. Ale je fakt velký, takže... Časem se ho koupím. No, časem, asi hodně velkým časem, protože na to sotva teď mám. Aha. Tady to nevědu, takže... Budu muset jít bohužel vesničkou. Svůj navštívíme známé osobnosti. Třeba farmář Pepa tam bydlí, nebo farmář Zbyněk. Ale... Zdravím, paní, jak se vede dneska? Ápek dáme jde frajer v obleku. No. Uvidíme, jak je na tom náš frajer tam s tím půlem. Snad už teda dokončil tu naši prácičku, kterou jsme nám, my dali. A může se vrhnout na další čas. Počkat, to jestli sekačka na traktor, no. Když jsem si říkal, že na ten traktor ten budu kupovat, protože ty traktory potřebuju a nemám peníze nakoupit nového traktoru. Nemáme ty sekačky, tady je 8300. A to jako jak konkrétně? Já musím mít provádění professional machine build. For practical application. Tady to rozhodně ne, i když to zabírá, to je to moc drahý. Přemýšlím, no. Uvidíme. Kolik stojí ten nejdementnější traktor ve hře? 15, to je taky drahý. No, bohužel asi nic, protože tady mám tři traktory, že jo, tady ten nákupník. Pak dáme ten větší a ten větší už nám dodělal. No a zrovna to dodělal, dokončil. Krásně spojené políčko. Tak a může pokračovat tady. Dobře, přemýšlím. Takže, kdybych vzal tamhle ten traktor větší... Zajdím horám, tu... Ne, no, to je problém, že já když prostě horám a zároveň kultivuju... nebo kultivuju a zároveň tam zasívám, tak... Mám aspoň jeden traktor, se kterým můžu něco dělat, ale na druhou stranu... On je tady k ničemu, že jo? On vlastně nic neudrží. Ani ten blbej vlek, protože... On to hrozně převažuje dozadu a protizávaží se tam nedá dát, protože napředku nemá to záchytný, to příchytový zařízení, nebo co to je. Takže to vidím asi tak, že na něj... Jelikož je opravdu asi k ničemu tady a nic moc s ním neudělám. Tak na něj koupím... jednu věc, to bude tadle, kterou napojím dozadu. Je to front mounted. Že by to bylo jako, je to určený, jako aby to bylo vepředu, ale... Já nevím, já se tohle, já to... Tak už je to jako... Uděláme to takhle. Uložím si hru.
a koupím tohle. Uvidíme, jak to bude pracovat, jak to bude fungovat a jestli to vůbec ten náš nákupník udrží. Protože vidíte, že vepředu to prostě se nedá nic zachytit. Mimo to jsem se chtěl podívat, jak se dá zrušit ta mise, že jo. What do I use for what prices, missions? Mission starts as soon as timer. If you accept a mission that you can start, blah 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 blah. You can just ignore it. If a mission does not get started within 10 minutes, it gets aborted automatically. Jasný, jasný. Takže se to automaticky zruší po 10 minutách po spuštění mise. Jak jsem předpokládal. Bohužel musím teda čekat těch 10 minut, no. Tak jo, podívám se, co je jako tohle. Dobře, takže tady toto, jo, dobrý. No a teď je otázku, jestli to vůbec udrží. Mission failed, super, teď se zrušila. A co je nějak lift move? No. Dá se s tím jezdit, dá se s tím jezdit. Takže sice když je to takhle zvedlý, super, super. Když je to takhle zvedlý, tak to hrozně zavažuje dozadu, ale přeci jen s tím nebudu muset nějak někam dojíždět, krom toho, že teď musím dojet tam. Fort Mover of Styx. Oh, teď se to ještě víc zavažuje dozadu. Dobře. Tak, teď je to ale úplně brutálně navážený dozadu. Takže to bohužel nemůžu vozit takhle. Tak to musím souhnout i. Takhle se to ještě jakž takž... Lift, musím to zvednout. Takhle se to ještě těma předníma koloma jakž takž drží jako na zemi, ale... Jako... Když to jako zvednu jako předtím, tak to rozhodně nebude. Ne, sakra. To jsem dal ten plot. Doufám, že proti nepojede nějaký auto, jelikož... No výborně, jako bych to neříkal. Dobrý, tak jsme se vyhli nějak. Ups. Zase barák. Barák nám tady překáží. On jde rychlejš než ten asekačka. Ty vole, ty jsi... Kámo, děkuju ti. A co přednost protijedoucí? To ti nic neříká, že ne? Když ten protijedoucí vypadá jako úplně idiot, ale... Přeci jen by si směl tyto základy pamatovat. No tam jednoho, jednoho krásného dne dojedem. Co jsem měl nějak blbět, tyhle. Když jsem měl blbět, tak to bude trvat ještě jednou tolik. Ale snad se tam nějak dostanem, to jsem měl jít teda jinudy, no. Dobrý, ale tamhle to vezmeme přes tu biochemičku. Jo, můžeme to dát dolů, čímž vlastně ulehčíme tomu náklopku, že to nebude už na ten zadek tak navážený. Zase to. Zase se to jakoby otáčí doprava. Nevadí, nevadí. Tak jo, jsme skoro tam, vážení přátelé. Jsme skoro tam. No ty ve, snad se vejdu do té brány. Že mi i otevřou, ale měli by mi otevřít. Zdravím vás, pánové, přijel jsem na návštěvu.
Otevřete mi prosím ráno, děkuju. Jste hodný, jste moc milý na mě. Vím, co je tohle jako, ale nevím, co to je. Tak jo. Pozor, kámo. Říkám pozor, kámo. Jo. Co jsme za chviličku tam? Vydržte, už tam skoro jsme. Vím, že to je hrozný, ale rychlej to prostě nejede. A zabírá to dost širší záběr, nebo dost širší místo, o dost širší plochu než ten, ta sekačka. Tak, a tady je vlastně to místo, kde se u další mise na sekání trávy. Nevím ale, kde přesně se ta tráva má jako sekat. No. Snad někde poblíž. Tady asi ne. A jenom někde se to tady zaparkujeme, zdravím pane, nevšimněte si mě, jedu tady jenom s sekačkou. My máme hromadu, kam můžeme teda sypat trávu posekanou, ale to nemáme kam dávat. No nevadí, nevadí. Wow, ta voda. To vypadá celkem pěkně, ta voda. Chci říct, že vypadá dost pěkně takhle z tohohle pohledu ta voda. A víte, co já si tady nechám, jako zaparkovaný. Tady frajer nám to už dodělal. Takže si to složíme, ten pluh. Zaparkujeme si to třeba sendle. A jdeme na kultivaci. Už máme malý kultivátorek, takže to nedá nic dělat. A krom toho bych řekl, že si tady nastavíme vyšší frekvenci misí, nebo rychlejší. Teď už máme dva traktory, které můžeme používat na farmě. Kromě kombajnu, no to není traktor, že jo. A co dělat, no, je čekat, než tady skultivuje po nějakou část, potom zasáhneme někoho na setí. Mezi tím bychom mohli dělat nějaký mise. Asi nějaká obilí třeba. Mezitím tady budeme asi sledovat frajera, jak tady kultivuje. Koukám, podívej se, jak rychle to kultivuje, kolik to bylo. 7, 8, 9, 9 v hodině. Tak, zkusím jednu věc, zapřáhneme secí stroj. Trávu rozhodně ne, dáme si tam řepku. Ten zabírá ale jako, jo, něco menší než kultivace asi. Kultivujeme na rychlosti 9 mil hodině, že jo. A uvidíme, jaký rychlosti seje. 7 mil hodině. Super, takže kultivuje rychleji, než se sije.
zase je. Takže to můžeme takhle nechat. Hrávám celkem dlouho. Já jsem to teda asi rozdělil určitě na několik dílů, asi po půl hodině to rozdělím. Jako jsem to teď ještě zrovna nerozdělil. Ale rozdělím to asi po půl hodině. Nevím, kolik je to dílů, ale nahrávám úplně od začátku tedy v jednom kuse. Bych jenom musel kontrolovat pořád čas a pak to přerušovat. Takže to nahrávám v jednom kuse. Tak nějaká misička by se nám hodila, ale 5 minut. 5 minut reálného času? Nebo 5 minut herního času? Toť otázka. Být či nebýt? Toť je odčtu běží. Vidíte, že jak jsem tady dělal to orání, takže se to takhle krásně zase zarovná, jako na rovinu, že jo? Tak. Oráme, orá. Teda kultivujeme, kultivujeme. Já jsem se teda nějak nezabýval jako reálnou činností tady z toho procesu přípravy pole a setí a sklízení. Ale myslím, že se to tak dělá, že se nejdřív posklizně se snad orá. Orání se asi kultivuje. Pak se sází, nebo jak je tam pak to hnojení, tak že se to sklidí. Pak, jestli se to pohnojí, pak zorá, pak zkultivuje, pak třeba zase pohnojí, pak zase zorá, zkultivuje a pak se sází, nebo já nevím. Nevím, jak to je. Jestli to třeba někdo z vás ví, tak mě by to třeba zajímalo. Ale neplánuju, že bych v budoucnu se tím nějak v životě zabýval. No vidá, máme tady misička. Tak, bohužel na to potřebujeme baliťák, takže odmítnout. Bohužel, kdyby tam byla nějaká mise na sekání drávy, tak není problém, ale baliťák nemám. Tady je moc drahý a peněz nemám zrovna moc, jak vidíte. Tak jsem zvědavý, kolik bude teda klizně z tohohle většího pole. Tohle stojí 101 tisíc, nebo 102, takže to si později taky koupíme. Jde nám tady čeká. Co by nějaká mise. Tady sázíme. Takový pocit, že to závaží až moc těžký. Zrovna na tohle, na tuhle věc, ale dá se s tím. Vidíte, že když se na to podíváte, tak je to takový nakloněný dopředu hodně. O, nevadí, nevadí. No nic. Tak, pořád čekáme, víte, co já dám na 2 minuty, tu rychlost.
protože asi je to dost velká nuda se dívat na to, jak tady kultivuje, tak uvidíme, třeba se každou chvilku vyvíjí nějaká mise. Díváme se na počasí, počasí nám zatím přeje. Máme jedno vajíčko. No, no vydám, můžeme se podívat jít na vajíčka. Já vám děkuju za sledování, doufám, že jste si video užili. Jestli ano, tak dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.